Mambele má jeden krásný hotel. Tím hotelem je Auberge, nesoucí název Auberge Johannesburg. Auberge Johannesburg je takovýhle hluk budov, které pamatují různý čas, různé klienty a zároveň jako vlastně se dá ubytovat v pokojíku, dokonce i s koupelničkou. Akorát je problém, že člověk se tam bojí té plísně, co tam je po zdech, ale jinak to tady žije. Třeba i na toaletě to žije. Takhle vypadají ty místnostky plné radosti. Stačí se pát dolů, což asi pravděpodobně na kameru radši ukazovat nebudu, ale takhle je záchod. Dveře kdysi odpadly, takže už nejsou. Tamhle jsou jakýsi, ale rozpadají se. Takže i tady se bydlí a tady se žije a za to se platí i peníze. Přesto je lepší pohled sem do pralesa.